Equal Pay Day. Milé dámy, já vás chci pozvat, abyste navštívili Equal Pay Day, protože něco takového jste ještě nikdy nezažili. Já jsem tady zažila takové věci, takové toky energie od žen kolem sebe, že jsem z toho byla velmi překvapena. Myslím, že jsem se dozvěděla spoustu zajímavých věcí. Myslím, že i dámy se dozvěděly spoustu zajímavých věcí a bylo tady takové sdílení a souznění, že si myslím, že ženy by se měly potkávat a měly by si předávat zkušenosti a svoje zážitky, protože vás to naprosto obohatí. Takže já jsem úplně nadšená, že jsem tady dneska mohla být.